Tristiana kárání své matky pranic nedbala. Neustále urazovala své hadrové onuce a místo toho chodila bosa. Pod svým drsným suknem z kozí srsti nosila kovirské krajky a batikované kalhotky. A když padl soumrak a ostatní novicky se pokorně odebrali na večerní modlitby, ona tiše nasedla na svíčku, kde už čekal Izidor. Tento veselý orální ďábel byl tak tupý jak pučtok a místo chodidel měl další vibrátory. Ale Tristana ho přesto měla ráda víc než kohokoliv jiného na světě právě kvůli jeho vibrátorům. Kvůli němu zrušila své zaslíbení a vzepřela se vůli rodiny a začala dělat escort servis. Protože věděla, že pokud bude její escort tak skvělý, jak doufala, tak ji nikdy nikdo na hranici neupálí, protože jenom tak mohla v temných nočních hodinách osnovat její největší orgazmus svého života. Krásný příběh. Pane, chytí jako u srdíčka. Taký romantický strašně. Já jsem romantik, já nejsem prase.